Ahoj, zdravím vás všechny z teplických stínadel a abych byla upřímná, tak jsem tady úplně poprvé. A proč jsem zrovna přijela právě sem, když je takováhle zima? No, především mě zajímá výkon Martina Fila, který zde po 2,5 letech nastoupí jako soupeř v dresu Baníku. Vzhledem k tomu, že oba týmy svůj úvodní zápas jara prohrály, tak očekávám bitvu o 3 důležité body. Ale pokud někomu věřím víc, tak jsou to Teplice. Právě teď sedím vedle komentátora OutuTV Sportu Libora Basíka. Ahoj. Jak to dneska vidíš? Já doufám, že nezmrznu, to je pro mě úplně hlavní cíl toho zápasu dneska. No jako je brutální kosa, kolik je tak? -7? Bude -7 má být, tak já jsem se vybavil tady kuklou na zápas. Jo. Aby si o tobě nemysleli, že to tady chceš připadnout. Možná jo, od domácího kustoda jsem dostal rukavice, takže za tomu děkuju. Je 23. minuta zápasu, stav je 0-0 a co ve městě je to, že je tady strašná kosa. Verčo, jak ti je? Ti teplo? Je mi hrozný teplo, je to asi -30. Já mám pocit, že jsme někde v Rusku, je to pak šílený. Takovouhle zimu fakt nechceš, je to hrozný. Zápas dopadl nerozhodně 0-0, ale podle mého názoru Teplice byly lepším týmem, a to zejména v druhé půli. Jsou velice těžký soupeř, ty kluci hrajou pohromadě dlouhou dobu a mají dobrýho trenéra, takže sice by byla větší spokojenost, kdyby ty body byly 3, ale přesto jsme byli spokojení prostě s bodem. Takže jsem na souhlasí, že Teplice byly o trošku lepším soupeřem a že se zasloužili na skvělý. Tak my jsme v první chvíli měli taky doložený šance a kdyby jsme dali, tak jsme mohli pomýšlet i na výhru, ale prostě nepovedlo se, ten zápas skončil 0-0, ale myslím, že to bylo docela atraktivní fotbal, odježděný a že to bylo hodně dobrý. Jak se k tobě chovali ty pěští fanoušci? Slyšeli jste třeba, že by skandovali té jméno? Jo, tak v konci zápasu tam měl připravit nějaký choreo a je to samozřejmě příjemný, že se vzpomínám. Samozřejmě, že na Teplice budu vždycky vzpomínat rád a vždycky se sem budu rád vracet. To jsem tady prožil příjemný rok. Super, díky moc. Díky. Máte ode mě dárek. Co to je? Tak děkuju. Yeah.